Takže čau lidi, já vás tady vítám u dalšího videa, no a dneska to bude shrnutí všech dílů od 25.10. až do konce listopadu, takže uvidíte vlastně takové shrnutí všech rozborů z časopisu Fotbalový deník za měsíc listopad. Ano, Vánoce se blíží, no a my se podíváme na první rozbor, který tu mám, a to byla ideální sestava třetího kola Ligy mistrů. To bylo to kolo, kde Plzeň hrála s Realem Madrid u nich a prohrála, myslím, že 2-0. Teď už to vlastně nepamatuju, ne, 2-1 ten zápas prohrála, jenom 2-1 to bojovala. No a v sestavě najdete třeba Neymara, Jacka, Salaha, no sami se podívejte. Další den jsme si rozebrali francouzského reprezentanta Anthonyho Martiala, který předváděl tu dobu fakt neskutečné výkony. Teď šla jeho forma malinko dolů, ale ne nějak moc, furt hraje celkem slušně, ale v té době patřil fakt k nejlepším na hřišti. Následující den jsme se podívali na květáka v dresu Dortmundu a to byl Axel Witsel. A jak tady víš, fakt jsem nečekal, že bude takhle nahoru. Hra Borussia je teď už vede dokonce o 9 bodů před Bayernem, to je fakt neskutečný. Jako další rozbor, tu mám rozbor, kdy jsem predikoval zápas Tottenham versus Manchester City. Napsal jsem, že typu výhru 3-1 pro Manchester City. Teď už si nespomenu, kolik přesně ten zápas dopadl, ale vím, že Manchester to nakonec vyhrál a že byl lepší. A já jsem to byl 3-1, takže aspoň jsem typl dobře toho vítěze. Další den jsme se podívali na Mohameda Salaha. Mohamed Salah jako hvězda 10. kola pro mě, jelikož hrál fakt dobře a vstřelil důležitý gól. Myslím, že to bylo v zápase s Cardiffem. Ano, bylo to v zápase s Cardiffem. No, další rozbor tu mám ideální říjnovou sestavu Premier League, najdeme zde Raina, Dajka, Rüdiger, Saltor, Fernandinho, Torreira, Marshall, Barkley, Salah, Murray, Bomery a Aubameyang. Následující den jsme se podívali na Pierre-Emerick Aubameyanga velice podrobně, kde popisuje, jak hraje dobře, jak je rychlý, jak je mrzný a jak se mu tuto sezónu zatím hodně daří. Patří opravdu k nejlepším hráčům ligy. Spolu s Lacazettem hrajou fakt dobře. No a následující den jsme se podívali na Rosse Barkleyho, který v té době hrál fakt dobře. Teďko šla forma Chelsea dolů a i jeho forma šla dolů, takže tak. No a dál jsme se podívali na hrozivou obranu United. Tento rozbor vyšel 4.11. No a tyko v posledním zápase udržel United čisté konto proti Crystal Palace, ale byla z toho jen remíza 0-0. Dále tady mám hvězdu 11. kola Premier League Raheema Sterlinga. Sterling si připsal, myslím, že 2-2 a nedostal v FIFA týmu hodový kartu, což jsem upřímně fakt, ale fakt vůbec nepochopil. Každopádně pro mě to byl hráčko. Dále tu mám španělského útočníka, kterého hodně lidí z Chelsea, fanoušku Chelsea nemá rádo, a je to Morata. Morata v té době jakože zářil docela a patřil k dobrým hvězdám Chelsea, jsem řekl, prostě jedno. Patřil k hvězdám Chelsea, ale ta jeho forma opět šla trošičku dolů. 7.11. jsem napsal rozbor predikce zápasu Dortmund versus Bayern a tady jsem se mýlil, napsal jsem, že typu 2-2, skončilo to 3-2 pro Borussii, takže jsem byl kousek od toho správného typu. A další den jsme se podívali na takzvaný rozbor s názvem Everton jede, jelikož Everton opravdu nejen tou dobou jel, ale jede i teď. Teď má 3 výhry v řadě, myslím, a byl vlastně nejúspěšnějším týmem tohoto měsíce spolu s Tottenhamem a Newcastlem. Opět tu mám rozbor Sterlinga, který si během tohoto videa představíme dvakrát. Tentokrát jsem ho rozebral jako jednotlivě, jako střelce, ale i kvůli tomu, co udělal proti Šachtěru, jak zakopl a rozčí to pískl, tak kvůli tomu jsem taky tenhle ten rozbor napsal, jakož se mi fakt nelíbilo to, jak nesportovně spadl a neřekl, že to bylo nasimulovaný. 10.11. další rozbor, který bohužel stále trvá, Monaco na dně. Monaco hraje prostě strašně špatně. No a je mi to fakt líto, jakož takhle sympatický klub, to je fakt škoda. Přeju jim, aby se zvedli a doufám, že Falcao pomůže k sestupu, i když mají obrovskou marotku. 11.11. jsem napsal rozbor střelce 69, Filipe Anderson. Anderson je pro mě možná jeden z hráčů měsíce, ale o tom až jindy, až budu dělat video, kde
říkám, svůj tým měsíce. A Filip Anderson si připsal jednou zápase dva góly, v jednom jeden gól a patřil k oporám svého týmu a nejspíš nejlepší hráč za měsíc pro West Ham. Dále tady mám rozbor Cristiana Ronalda, který v Juventusu má opravdu skvělou formu, už je nejlepším střelcem spolu s Piatkem. No a patří prostě, říkám, to je prostě, dá se říct, skoro legenda, pro mě si zemi lepší, ale i Ronaldo samozřejmě obrovský hráč, obrovský Superman. Další den, jistota v záloze, Bernardo Silva. Sami si přečtěte, co si o něm myslím, opravdu, teď se bohužel myslím trochu zranil, takže nehrál v posledním zápase, což je škoda, taky byl jeden z aspirantů na hráče měsíce, vzhledem tomu, jak hrál proti Manchesteru United, ale bohužel. Dále tady mám rozbor tématu druhé poločasy Arsenalu, kde rozbírám to, že v druhém poločase, to bylo o dva zápasy do řádu, má Arsenal skóre 25:8 a v prvních poločasech je celkové skóre 7:6. To dokazuje vlastně neskutečnou nemohoucnost Arsenalu v prvních poločasech a neskutečnou sílu v druhých. Takže takhle no. Následující den jsme se podívali, jsme začali novou rubriku, top 5, ještě tak jedna moje, a začali jsme pěti nejlepšíma křídlama Premier League. Mám tady první místo Hazard, druhý Momo, třetí Leroy, čtvrté Sadio a páté místo Raza. No a následující týden jsme se podívali na pět nejlepších hroťáků Premier League. Mám tady Agiera, na druhé místo Aubameyang, třetí Kane, čtvrtý Firmino a pátý Lacazette. Ještě bych chtěl říct, že to je podle aktuální formy, ale i trochu v tom hrála roli třeba poslední sezóna. Takže takhle no. Následuje rozbor střelce Memphis Depay. Depay září za Nizozemsko i za Lyon, táhne oba dva celky opravdu velice důležitě nahoru. Nizozemsko se zvedá a nečekaně vyhrálo neskutečně silnou skupinu v Lize národů. No a my nebudeme otálet a podívat, přesuneme se hned na další rozbor. Tentokrát to bude rozbor alžírského křídelníka Riada Mahreze. Asi všichni víme, že alžírský fanoušci tyko jsou naštvení na Fernandinho, jakož vyčítal Riadovi, že se nevracej a oplácej mu to na sociálních sítích, což se mi fakt nelíbí. To však nic nemění na jeho skvělé hře. Další den, Holanděni jdou nahoru. Tady není co řešit, prostě Holanděni jdou neskutečně nahoru. Mladá síla plus trochu zkušenosti, to je elixír, který žene tento mladý manšaft nahoru. No a mám tu poslední tři rozbory. Prvním je pět nejlepších ofenzivních záložníků v Premier League, jak se můžete všimnout. Kevin De Bruyne, ten je tady za celkově, jakož prostě nehraje, ale zaslouží si to. Druhý David Silva, třetí Eriksen, čtvrtý Ezel a pátý Lingard. Další, a tentokrát to byl jubilejní třístý rozbor a byl to hvězda 13. kola Premier League, Leroy Sané. Sané dal v zápase dva góly a na jeden krásně nahrál, patřil k skvělým hráčům, opravdu mě se hra Manchester City neskutečně líbí, a Leroy byl podle mě nejlepším hráčem tohoto kola, byť je to určitě spekutabilní. Následující den jsme se podívali na velice důležitou věc a napište mi, jestli byste o tom chtěli video. Je to přesně rok, co vznikl fotbalový deník. Facebooková stránka fotbalový deník vznikla před rokem. No a já bych chtěl vidět, jestli byste třeba chtěli vidět, jak vzniká můj časopis fotbalový deník. Jestli by vás zajímalo, jestli ano, tak mi to napište do komentářů. No a tady můžete přečíst, co si o tomto výročí myslím, jak jsem neskutečně rád, že jsme to dosáhli, jak jsem neskutečně rád za každý like a takhle. A že bohužel bude těch rozborů méně vzhledem k tomu, že prostě času je málo. No a tohle to je všechno. Já doufám, že jste si toto video užili. A v kartě máte všechny důležité odkazy, já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.